Dobrý den, přátelé. Je 32. den roku, začíná druhý měsíc roku, což znamená, že je dnes 1. února. A protože je 1. února, tak má dnes svátek Hynek a Jasmína. Abych si šplhnul u feministek, tak se opravím a řeknu, že dnes má svátek Jasmína a Hynek. Křestní jméno Jasmína je v českém kalendáři zařazeno na dnešek, Ovšem na 1. února bylo nově zařazeno poměrně nedávno. Jméno, které své nositelce propůjčuje omavnost a krásu květu jasmínu. Jméno má perský původ a je odvozené od názvu keře jasmín. Podle jména se má jednat o ženu se silnou osobností, z které vyzařuje přirozená autorita. Je velmi ambiciózní, odvážná, energická, průbojná a vysoce přizpůsobivá. Jen tak se před něčím nezastaví. Vždy ví, jak se správně chopit příležitosti. Jméno Jasmína má spoustu variant, takže je tu i Čezamín, Gelsomína, Jasemín s Y na začátku a Jázmin. A popularita se pruce zvýšila po roce 2000, takže věkový průměr má být 9 let, ale i tak je Jasmín, včetně všech možných variant, poměrně málo, cirka tisíc, takže na žebříčku popularity až na 420. místě. Dalšími, kteří dnes slaví svůj svátek, jsou, jak jsem mi řekl, Hinkové, což je tradiční české jméno. Toto jméno svého nositele spojuje s domovem, českou zemí, ale také svojí rodinou. Český jméno Hinek je významově příbuzné i se jménem Jindřich. Jméno se v mutaci Heinrich užívá na Slovensku nebo v Německu. Anglická verze jména je Henry, italská Enrico, francouzská Anri, španělská Enrique a tak můžeme pokračovat dál, protože třeba Poláci jméno znají jako Henrik s Y a Maďaři jako Henrik s měkkým I a Rusové jako Genrich. U nás se jméno Hinek užívá také jako příjmení. Mužské křesní jméno Hinek pochází z Němčiny, Jméno vzniklo po češtěním domácí verze německého jména Heinrich. Významově se překládá z tohoto jména jako vládce domu, kdy Heim je domov a Jihi vládce. Stejný původ má české jméno Jindřich. Jméno se často mylně zaměňuje za jméno Ignác. Zvláště koncem 19. století se muži jménem Ignác hojně přejmenovávali na Hinky a důvodem bylo vyjádření příslušnosti k českému národu případně ke katolíkům. Jedná se o třicáté nejčastější jméno dle jméné statistiky, protože Hinku má být u nás 1026. No a dnes má svátek spolu s jasným námi a Hinky ještě Pelhřim. Tady si dovolím uvést, že jméno Pelhřim je původem italské a je odvozeninou či variantou jména Peregrín. Význam a vznik těchto jmen jsou totožné – a význam jména Pelhřim je poutník či cizinec. Přiznám se, že jsem za celý svůj dlouhý brožovaný život se s žádným Pelhřimem fyzicky nesetkal, pouze v dějinách. Vys olomoucký biskup Pelhřim a potom pražský biskup Pelhřim z Wartenberka. Proto mě překvapilo, když jsem se dočetl, že jméno Pelhřim se umístilo na 225. místě v pořadí oblíbenosti jmen, zapsaných novorozeným dětem narozeným ve sledovaném období od ledna 2016 do roku 2019. A teď už jen doufám, že na Slovensku mají svátek Tatiany. V Nikaraguji je den letectva, v Austrálii je Australiadej Ovšem to jen v případě, že je pondělí, takže letos mají milí protinožci smůl. No a v USA mají dnes Národní den svobody. Jak se tak na to koukám, tak díky tomu, co se tam děje, tak jim k tomu dní pomáhej Bůh. Tak všem dnešním oslavencům popřejme mnoho štěstí. Teď už se přesuňme k malému historickému okénku. 1. února 772 se novým papežem stal Hadrián I. Vypadá to na to, že k prvnímu únoru se u nás toho až tak moc nestalo, protože tu máme jen rok 1342, kdy prvního února král Jan Lucemburský založil na dnešním smíchově kartuziánský klášter. 1. února 1587 Anglická královna Alžběta I. podepisuje ortel smrti pro Marii Stuartovnu. 1608. 1. února rakouské a uherské stavy uzavřely v Prešpurku tzv. konfederaci na obranu míru. Záměrem spolku bylo donutit císaře Rudolfa II. schválit již připravenou mírovou dohodu s Turky. A 1. února 1732 řížský sněm v Řezně akceptuje pragmatickou sankci. Roku 1861, 1. února, v průběhu americké občanské války, se Texas oddělil od Spojených států. Že by se dějiny po nějakých více než 160 letech opakovaly, je to možné, protože dějiny se opravdu opakují pořád do kolečka dokola. A 1. února 1918 v Černé hoře začalo povstání proti Rakousku-Uhersku označované jako vzpoura v boce Kotorské. V roce 1919 1. února byly reorganizovány československé legie v Rusku. A 1. února 1928 ve Velké Británii byla znovu sformována první stíhací peruť RAF. 1. února 1940 ruská armáda zahajuje svou druhou velkou ofenzívu na karelské šíji a začíná druhá bitva u Sumy. A v roce 1942 Vitkun Kisling se stal norským premiérem. Cože mi to jen připomíná u nás a v současnosti. 1. února 1944 v době druhé světové války polský protinacistický odboj, zvláštní harcerská Agat, Zlikvidovala SS brigáden Fiera France Kučeru, velitele SS a policie v okupované Varšavě. Roku 2003, 1. února, při sestupu do atmosféry, došlo k havárii amerického raketoplánu Columbia, při němž zahynulo všech sedm členů posádky. A v roce 2016 Světová zdravotnická organizace vyhlásila globální pohotovost kvůli šíření viru Zika na obou amerických kontinentech. A nakonec jsem si nechal rok 2017. To 1. února poslanci britského parlamentu schválili zákon o vystoupení Spojeného království z Evropské unie poměrem hlasů 498 ku 114. Tak to bychom měli malé historické okénko, které se nám dnes poněkud nafouklo. Ovšem, protože dnes nemám žádnou pronostiku, tak to bude kratší a přejdu rovnou k teplotním rekordům staženým k 1. únoru. Zima roku 1830 byla vůbec taková studená. 1. února naměřili v Klementínu minus 24 stupňů Celsia, zatímco v roce 2020. To bylo plus 14,8 stupně Celsia, přičemž průměrná teplota, ovšem sledovaná až od roku 1961, je plus 1,4 stupně Celzia, takže ty výkyvy, respektive rozdíl v tento den, činí skoro 30 stupňů. Jsme na konci úvodu, a monitor se může po deseti minutách příprav vydat na svou dnešní 50 minut trvající cestu mediálním prostorem. Hned na začátku je tu Information Clearing House Info a Paul Edwards v překladu zvědavce. V Americe se stala ohromující věc, která se ještě nikdy za života nikoho, kdo nyní žije, nestala. Ne, není to drtivé Trumpovo vítězství v Ajově ani absurdní odhodlání demokratů kandidovat na další období senilního Nýmanda, který si z našeho prezidentství udělal legraci. To jsou svým způsobem ohromující pouhé banality v této době všeobecného šílenství a podvodu. Mám na mysli poctivou změnu paradigmatu, kterou každý vidí a kterou oficiální mudrcové s veřejnými tribunami a megafony neohlásili, nebo si ji snad ani nevšimli. Mluvím o prvním jasném, nepopiratelném případu selhání propagandistické mašinérie amerického impéria. Již po desetiletí, po celé generace je jasné, že americká politická elita nebere ohled na skutečné potřeby a přání nevědomé, neorganizované veřejnosti a nemá vůči ním žádný pocit odpovědnosti. Vždy se zabývala jejich zakořeněnými nadějemi pomocí indoktrinace, zbuzováním a získáváním jejich imbecilního nadšení pro mytologii laciného, kmenového patriotismu založeného na předpokladu, že jsou slavným nadřazeným národem, jehož vůdci odvážně stělesňují a uskutečňují jeho velkolepost po celém světě. Techniky propagandy jsou rafinované, ale jejich účinek je zcela způsoben grotestním podbízením se nejhorší náchylnosti lidského ega, touze prosadit se jako příslušník mocného, násilnického, dobyvačného národa. Síla této donekonečna opakované taktiky učinila z amerických občanů až na vzácné výjimky jednolitou, oklamanou a nemyslící masu, oddanou jakýmkoliv zvráceným imperiálním cílům, které politická elita zamýšlela. Jejich vycvičená masová reakce, jistá jako reakce předvádějících tuleňů, poprvé v historii selhala, pokud jde o genocidu v Gaze. Obě strany v kongresu pevně stojí za svými domělými vůdci a plně podporují jakékoliv násilí, které nacistický sionistický Izrael páchá na palestinském lidu. To platí napříč spektem od ubohých poloblbů a defektů v žumpě MAGA až po vysmívané samozvané morální pozéry, jako jsou Bernie a AOL. Klajbová je jediným vyvrhelem, který se odvážil potvrdit lidskost palestinců, zatímco ostatní se slavnostně přidávají, aby zabránili příměří, které by podle nich balancovalo na hraně sionistického práva na sebeobranu. S touto úrovní jednomyslnosti, pevnou od závislého blábolicího derelikventního prezidenta dolů, předkládanou národu důrazně a nepřetržitě ze všech orgánů propagandistické mašinérie, se jistě očekávala jistá pozitivní odpověď. Nepřišla. Navzdory všemu, co naše skorumpovaná sionisticky vlastněná vláda udělala, aby získala podporu pro masové vyvražďování národa, americká veřejnost jí na to neskočila a nepřichází. Drtivou většinou američané odmítají poselství mašinérie a rozhodně nesouhlasí s izraelskou genocidou. Zkuste si vzpomenout na jediný okamžik, kdyby diktát mašinérie nespolkla a nevyvrátila celá americká veřejnost. Trvalo léta a tisíce pitlů s mrtvolami, než si uvědomili hrůzu Větnamu. Celá země se nechala strhnout lží, která vedla k válkám v Afghánistánu, Iráku a jeho neexistujícím zbraním hromadného ničení a přijala obscénní válku proti terorismu se všemi jejími hloupostmi. Připomeňme si divoce nečestnou demonizaci Kádáfího, Asáda a Iránu, kterou američané spolkli. Když byl Putin hitlerizován za to, že odhalil zradu USA při rozšiřování NATO k ruským hranicím a bránil etnické ruské Ukrajince před útoky zběsilých ukronacistických banderovců, američané mu to sežrali a řvali na souhlas. Dalším kandidátem na diabolizaci je sis Číny – ale toto první selhání mašinérie vyvolá pochybnosti o schopnosti naší prohnilé vlády řídit své oběti lidi. Otázkou nyní je, zda železná moc impéria nad jejich myslí nebude trvale narušena jeho totální a naprosto zavržení hodnou podporou zločinecké brutality zlého a nelegitimního státu. Bude slastnou ironií, pokud miliardáři sionisté, kteří si koupili náš kongres, zjistí, že zločinný stát, který podporovali proti americkým zájmům, zničil sám sebe a zlomil smrtící sevření, které jeho peníze vyvíjeli při rozvracení a zrazování nás všech. V závislosti na tom, jak sionistická genocida skončí, především na tom, zda jejich vražedné barbarství vyústí ve smrtící regionální válku, bude mít pro imperium dopad buď ochromující mezinárodní neslavu, nebo nebezpečné trestající zapojení do války, která má potenciál zničit mnoho národů, včetně toho našeho. Americké Impérium již po desetiletí nezastupuje zájmy svých občanů. Pokud je vůbec někdy zastupovalo, a pouze drží v jakémsi mentálním a emocionálním uzamčení tím, že kontroluje jejich vnímání reality. Od posledního velkého ohrožení kapitalismu v době velké hospodářské krize, které vyústilo v sociální zabezpečení a zdravotní péči, se pro většinu Američanů neudělalo nic. Je zajímavé uvažovat o tom, jak velkého pokroku by se mohlo lidem dostat. Kdyby byl stát řízen v jejich prospěch. To se ovšem nikdy nestane za vlády imperiálního kapitalismu, který bude za svou absolutní vládu bojovat až do konce všemi možnými prostředky, dokud se sám nezničí v důsledku masivních a neřešitelných finančních podvodů, nebo dokud nebude rozbit a vyhlazen v záměrně vyprovokované válce. T.S. Eliot již dávno předpověděl, že svět neskončí s třeskem, ale s vňukáním. To se nyní zdá nepravděpodobné, když pravděpodobnými konci jsou imploze nebo exploze. Jak hluboce smutné bude, jestliže američané odhodili strašlivou svěrací kazajku imperiální kontroly mysli právě ve chvíli, kdy už na tom nezáleží. A teď něco o Izraeli, a proto je tady Security Magazine. Kolik má nepřiznaná jaderná velmoc Izrael nukleárních hlavic? Izrael dlouhodobě praktikuje politiku jaderné nejednoznačnosti a střídavě vyvrací nebo naopak naznačuje, že země disponuje atomovými zbraněmi. V minulosti se objevilo mnoho skutečně nasvědčujících, že by Izraelci opravdu měli mít jaderné hlavice, avšak žádnou z doměnek země oficiálně nepotvrdila. Podle profesora Avnera Kohena z Midlemburského institutu mezinárodních studií započal v Izraeli jaderný výzkum již na konci 50. let minulého století. Tehdejší prezident Izraele Ben Gurion se však pro jaderný program dle mínění Kohena nerozhodl kvůli dlouhodobě promyšlené strategii, ale naopak z důvodu obav před silou arabských protivníků a jejich arzenálem. Ben Gurion si tak chtěl být jist, že v případě nouze bude Izrael schopný se bránit i proti nejhoršímu útoku. Vývojem pověřil tehdejšího izraelského premiéra Šimona Pereze, který na základě rozhodnutí vlády koupil některé prvky jaderné technologie od Francie a v roce 1958 založil poblíž města Dimona na Negevské poušti Centrum jaderného výzkumu. Podle textu autorů Avnera Kohena a Williama Bura, analytika Národního bezpečnostního archivu USA publikovaného v deníku Haaretz, byla stavba komplexu pro jaderný výzkum v Dimoně dokončena v roce 1965. Již o dva roky později mohli izraelští experti podle mínění vědců sestavit první jaderné zbraně. USA od května roku 1961 do komplexu v Dimoně na základě rozhodnutí prezidenta J.F. Kennedyho posílalo své odborníky na průzkumy všechny americké týmy, které navštívili Dimonu mezi roky 61 a 64, ve svých zprávách konstatovali, že se ve výzkumném pracovišti vyvíjí technologie jaderné energie a vlastního jaderného paliva. Americká komise z roku 1965 shodně s předcházejícími vědeckými týmy potvrdila, že Izraelci provádějí mírový výzkum atomové energie a nic nenaznačuje budoucí přeměně Dimony na zbrojní program. Zároveň s tím však komise také uvedla, že je vývoj celého projektu do budoucna neurčitý. Izraelská vláda totiž ve stejném roce pozastavila svůj dřívější plán rozsáhlých investic do jaderné energetiky a začala se soustředovat na nový program Voda pro mír. Ten měl spočívat v americkém reaktoru, který byl Izraeli prodán pro účely desalinizace vody. I přes zprávy odborné komise zůstalo americké ministerstvo zahraničí společně s prezidentem Jonesem stále ve střehu. Kvůli izraelskému nákupu uranu z Argentiny totiž židovský stát podezřívali ze zatajování informací týkajících se opravdového účelu a podoby jaderného výzkumu v Dimoně. Tyto domněnky se američanům měly potvrdit v 70. letech minulého století, když americké tajné služby přišly s informacemi o existenci jaderných zbraní v Izraeli. V roce 1986 měl tyto předpoklady potvrdit jeden z pracovníků Centra pro výzkum atomové energie v Dimoně, Mordechai Vanunu, který tajně pořídil 57 snímků údajných atomových zbraní. Ty nechal otisknout v britském médiu Sunday Times a pravost informací následně potvrdil francouzský vědec a vysoký komisař pro atomovou energii Francis Perrin. I přesto, že byly informace o zbraních veřejně publikovány, inspekce amerických odborníků v izraelské dimoně, žádné z těchto podezření nikdy nepotvrdili. Americký novinář Seymour Hersh na počátku 90. let ve své knize Varianta Samson popsal celý projekt Dimony jako vějičku, za kterou chtěl Izrael ve skutečnosti skrýt reálný výzkum jaderných zbraní. Představitelé státu Izrael se k těmto spekulacím nikdy přímo nevyjádřili a již od poloviny šedesátých let začali praktikovat politiku, kterou jaderní věci Hans Christensen a Matt Cord označují jako jadernou nejednoznačnost. Ta spočívá v dlouhodobém izraelském postoji, který nevyvrací ani nepotvrzuje vlastnictví atomových zbraní. Izrael se proto k vlastnictví atomových zbraní nikdy veřejně nepřihlásil, neoznámil jejich testování a také je nepoužil. Podle vědců z organizace Nuclear Notebook, zaměřující se na mapování atomového arzenálu všech zemí světa, by měl Izrael v roce 2021 disponovat přibližně 90 jadernými hlavicemi, které je možné nést letadly pozemními balistickými střelami a pravděpodobně také řízenými střelami. Nezávislá organizace Mezinárodní kampaň za zrušení jaderných zbraní zase namítá, že Izrael disponuje materiálem, který by stačil pro vyrobení 200 jaderných bomb. Jelikož se informace o atomovém arzenálu země liší, není dodnes přesně jasné, zda a kolika zbraněmi Izrael disponuje. Na území Izraele, především v Negevské a Judské poušti, je v přírodě možné najít uranové rudy použitelné pro těžbu uranu. Jedná se však o zanedbatelné množství horniny, které nestačí pro jaderný výzkum ani přípravu zbraní. Uran proto musí být do Izraele dovážen a v minulosti se do země dopravoval především z Francie a Argentiny. Pokud by Izrael disponoval jadernými zbraněmi, je proto otázkou, kde sehnal potřebný uran pro jejich sestavení. Pokud by vlastnictví zbraní nakonec opravdu potvrdil, přidal by se k osmi státům USA, Velká Británie, Francie, Rusko, Čína, Indie, Pakistán a Severní Korea, které jaderným arzenálem disponují, nebo to alespoň tvrdí. Spolu s necenzurovanou pravdou se podíváme na rozhodování Evropského soudu. Soudní dvůr EU říká, Nezletilci bez doprovodu mají automatické právo na sloučení rodiny, včetně sourozenců. Všichni víme, že tzv. nezletilci bez doprovodu, občas prezentovaní i jako syrotci bez doprovodu, jsou v drtivé většině případů dospělí, kteří přišli do Evropy bez jakýchkoliv dokladů a jejich deklarovaný věk je založen pouze na jejich tvrzení. Případné kostní testy, které by potvrdili skutečný věk, byly ve většině zemí EU díky nátlaku podvratných neziskovek zapovězeny jako rasistické a provádí se v podstatě jen tehdy, kdy se daní nezletilý sirotek dopustí násilného trestného činu a tento je mu i prokázán. Ani to však automaticky neznamená, že bude jeho věk skutečně prověřen. Tito údajní nezletilci, jimž ve skutečnosti nejčastěji něco mezi 22 a 30 lety, mají automaticky právo na vyšší dávky, lepší ubytování mnohdy v rodinách, vzdělání a přednostní získání azylu i občanství. Takzvaní nezletilci bez doprovodu jsou přitom hlavní skupinou, která páchá kriminalitu v západoevropských zemích. A jak nyní potvrdil soud EU, tak tito údajní nezletilci mají také právo na sloučení rodiny, včetně dospělých sourozenců, pokud jsou nějak postiženi. Rodina ani nemusí prokázat, že je schopna se uživit. Prostě se jen přidají ke svému synovi, který je již nějakou dobu přisátý na dávkách hostitelské země, případně využijí i bezplatné zdravotnictví pro léčbu vážně nemocných příbuzných. Mimochodem, to, že jde o přímé příbuzné, ani nemusí být jisté. Pokud si někdo vymyslí celou svou identitu, pak k ní lehce může přidat i jakoukoliv rodinu. Nezletilý upechlík má právo na sloučení rodiny se svými rodiči bez jakéhokoliv ověření majetkových poměrů, rozhodl v úterý 30. ledna Soudní dvůr Evropské unie v případu Syřana v Rakousku. Sloučení rodiny bylo tomuto mladému muži úřady zamítnuto z důvodu, že v době rozhodnutí dosáhl plnoletosti, ale především proto, že nesplňoval finanční podmínky nezbytné k péči o tohoto příbuzného. Soudní dvůr Evropské unie však v závazném rozhodnutí připomněl, že již v roce 2018 rozhodl, že nezletilá osoba bez doprovodu, která se během asilového řízení stane plnoletou, si v souladu se směrnicí z roku 2003 zachovává právo na rodinný život. Toto právo nemůže záviset na rychlosti, s jakou je žádost vyřízena, uvedl Soudní dvůr Evropské unie ve svém prohlášení. V úterý soud EU dodal, že toto právo nemůže být podmíněno tím, že uprchlík nebo jeho rodiče mají dostatečně velké bydlení, zdravotní pojištění a potřebné zdroje. Pro nezletilého uprchlíka bez doprovodu je prakticky nemožné a pro jeho rodiče je velmi obtížné takové podmínky splnit, řekl soud. Kromě toho se soud domnívá, že hostitelská země by měla být otevřena i dospělým sourozencům uprchlíka, to zejména ve výjimečných případech, jako je zdravotní postižení bez ohledu na náklady na lékařskou péči, kterou hradí daná evropská země. Vzhledem k tomu, že Siřanova dospělá sestra je ochrnutá, je zcela závislá na svých rodičích a nemůže zůstat v Sýrii sama. Pokud by nebyla přijata na stejnou dobu jako oni, uprchlík by byl de facto zbaven práva na sloučení rodiny, protože je nemožné, aby se jeho rodiče připojili ke svému synovi sami, Rozhodl soudní dvůr. Rodič a sestra napadli odmítnutí rakouských orgánů u správního soudu ve Vídni. Rozhodnutí zavazuje další národní soudy zemí EU, u kterých mohou být řešeny v podobné záležitosti, uvádí se v rozsudku. Tolik další v uvozovkách příjemná zpráva z EU. Podle výše uvedeného je celkem jasné, že ve všem jedou jako vždy podvratné neziskovky, protože rodina nějakého Syřana by vůbec neměla ponětí, kde a jak může podobnou žalobu podat. Připomínám, že velmi podobný případ žaloby se řešil před pár lety i u nás, kdy byl stát žalován za to, že byly zachyceným invazním muslimům provedeny kostní testy, které potvrdili, že údajní nezletilci jsou dávno zletilí. Těmto chudáčkům, kteří mezi tím vzali roha do Německa, díky podvratné neziskovce, přiznal jsou docela slušné očkodné za diskriminaci. Poznámka Obrázky ukazují nezletilce bez doprovodu z Velké Británie. Před pár lety vyplkl kolem uznávání často i plešatících mužů za nezletilce docela velký humbuk. Tito dospělí muži byli totiž umístěni nejen do rodin, ale také do škol, takže docela běžně byly vidět bizarní obrázky, kdy mezi dětmi seděli ve škole dospělí čtyřicátníci, tvrdící, že je jim 15 let. Vrcholem bylo, když dospělí Afgánci, vydávající se za nezletilce, znásilnili ve škole dívku. Záhy se po ověřování zjistilo, že nejméně polovina Afgánců, kteří se hlásili jako nezletilí, bylo více než 30, něktejím dokonce více než 40 let. Zbývajícím bylo nejčastěji mezi 22 a 30 lety. K rekordmanům patří nezletilec bez doprovodu, tedy v uvozovkách nezletilec bez doprovodu, kterého uznali v Itálii jakožto dítě. Když se později hlásil jako nezletilec ve Francii, bylo zjištěno, že je mu 55 let. Následující článek z novinek mi tak nějak připomíná, Čekání na zázračnou zbraň z před 80 let. Zbraň, kterou ještě nikdo v boji nepoužil, na Ukrajinu dorazí z USA už ve středu. Pentagon úspěšně otestoval novou přesnou střelu dlouhého doletu pro Ukrajinu. Na bojiště by měla dorazit už ve středu, informoval web Politico s odkazem na dva americké představitele a další dvě osoby, které jsou ze situací obeznámeny. Všechny čtyři zdroje to potvrdili pod podmínkou anonymity. Ukrajina obdrží první válku v překladu střel s malým průměrem odpolovaných ze země z brusu novou zbraně dlouhého doletu vyrobenou společností Boeing, kterou nemají ve svém inventáři ani spojené státy, napsal list. Ukrajina tak bude první zemí, která použije bombu v boji. Provede tak její ostrý test Což je důležité pro další země, které od ruské invaze na Ukrajinu schromažďují munici dlouhého doletu. Nová střela může doletět až do vzdálenosti 150 km. Dává jim, tedy Ukrajincům, to hlubší údernou schopnost, kterou dosud neměli. Doplňuje jejich arzenál palby na velké vzdálenosti, řekl americký úředník. Je to šíp v toulci navíc, který jim umožní udělat víc podotkl. No a já podotýkám, si biologické laboratoře, teď tohle. Tady tím se jen potvrzuje, že si amíci dělají z Ukrajiny zkuševní střelnici. A už zase se bude vesele střílet do civilních oblastí, protože na ty vojenské cíle zkrátka dobře ani s americkou pomocí AFU nemá. A odvetu zase odskáčou obyčejní Ukrajinci a ušáci si budou mnout spokojeně ruce, zase bude spousta mrtvých slovanů. Kdo si kdysi řekl, že ví, jak dostat ruského medvěda z brlohu, ale nikdo neví, jak ho tam dostat zpátky. USA se budou tak dlouho snažit to Rusko vyprovokovat, až se jim to podaří. Jen jim nějak nedochází, že v tom válečném infernu schoří taky, protože země koule je dnes pro jadernou techniku příliš malá. Což si ten blbec americký úředník, který říká něco o šípech v tolci navíc, vůbec neuvědomuje. No a teď je tu i nadhled live. Další černý den naší historie. Po rozhodnutí spolitizovaného ústavního soudu týkajícího se zprostého okradení seniorů, jsme se dočkali dalšího průšvihu spojovaného v budoucnosti s vládou Petra Fialy. Za Českou republiku podepsala války chtivá a naprosto nekompetentní i primitivní ministrině obrany Jana Černochová smlouvu o dodávce amerických bojových letounů F-35. O celém obchodu už je známo tolik podrobností, že nemá cenu se k ním vracet. Vzhledem k vlastnostem těchto strojů lze použít následné přirovnání. Je to stejné, jako kdyby si každý z nás koupil na dojíždění pro rodinné nákupy monopost Formule 1. Tedy naprosto nesmyslně drahé, totálně nepraktické, extrémně rychlé a jen minimum jedinců schopných ho ovládat předurčené vozidlo, používané navíc na nekvalitních komunikacích s nejvyšší omezenou rychlostí 30 km za hodinu. Abyste ho mohli aspoň částečně, byť velmi omezeně provozovat, Musela by se kompletně překopat infrastruktura, zákony, a i přesto by vám ta formule byla k ničemu. Jen výrobce by si mnul ruce, protože by vám ho nejen dobře prodal, ale ještě ho má povinnost po mnoho let servisovat. Pod smlouvu připojil podpis člen nejméně oblíbené vlády v historii samostatného státu svou popularitou blížící se háchovu kabinetu. O to je vše horší. Jediné pozitivní na tom všem je, že celá ta liberální mládež, hájící eurounionismus a jakési vymyšlené západní hodnoty, bude celou tuto taškařici platit mnoho dalších let a důsledky průšvihu zvolení pěti koalice dopadnou i na ní. Státní moc odsouhlasila eutanázi České republiky díky jednomu volebnímu podvodu, posvětí podvod další, protože korespondenční volby, v podobě připravované vládnoucí klikou jsou skutečně naprosto zcestné a je s podivem, jak malé množství proliberálních příznivců dokáže udržet doma národ okradený i o poslední zbytek demokracie, tedy neukradené volby. Opravdu jsme tak tupí, že už dávno nejsou miliony Čechů a moravanů v ulicích všech měst? Nákup stíhaček proběhl dva týdny před připravovaným projevem odporu zemědělců vůči pěti koalici. I kdybychom se jí dokázali zbavit, penále za zrušení smlouvy o nákupu F-35 je obrovské, nicméně reálně nižší, než budou důsledky dokončeného vládního biznisu. Nebude-li současná politická garnitura dohnána k zodpovědnosti, pak žít v této zemi je nadále zbytečné. Ne, nevyzýváme k exodu obyvatelstva, ale k naprosté ztrátě jakýchkoliv ohledů vůči této vládě. Každý jeden člen stran vládní koalice je vinen za to, co se nyní děje. Neomlouvejme tak ani jednoho piráta, zástupce ODS, KDU ČSL, Top 09 či Stan. Všichni ti, kteří se podílí na možnosti nechat Fialu, Pekarovou Adamovou a další zločince vládnout, jsou vini včetně ústavních soudců a představitelů s vládou spolčených médií. Přišel čas, kdy je třeba zásadně změnit jak zákony, tak i vyčistit domácích lev. Pokud to nechápete, nic nejste ochotni obětovat a riskovat, jste nepotřebnými občany této země a jen se vezete v rozpadajícím se povozu, taženým skorumpovanou a nadálku ovládanou vládou, schopnou se včas odpojit a zmizet do bezpečí. Jste na pokraji sázu, zatím si říkáte, že je to dobré. Můžeme vás ujistit, že není. Spolu s Petrem Boštlakovem se podíváme do sídla Českých králů. Prezidenta pomalu přestává bavit sloužit vlasti na více než plný úvazek. Necelý měsíc poté, co přišel prezident Petr Pavel s tím, že je nezbytné začít kráčet k přijetí eura, předhodil nejen novinářům sice staronové, ale zajímavé téma. Na besedě s občany ve stříbře pravil, že jeden pětiletý mandát, když ho člověk dělá naplno, je až dost. Prezident tak navazuje na kroky slovenských protějšků Andé Kisky a Zuzany Čaputové. Ukazuje se, že jedna věc je být do úřadu lobistickými skupinami z pozice politicky nepopsaného listu vybrán a víceméně dosazen, a druhá je pak dosáhnout na nejvyšší ústavní funkci na základě mnoha politických šarvátek, bitev a válek, po řadě vítězství a proher. Proto Václav Klaus a Miloš Zeman prokázali po dobu deseti let tolik prezidentské odolnosti. V případě druhého jmenovaného lze hovořit o nezničitelnosti. To jejich podstatně mladší nástupce si se cítil ještě před rokem respekt, tíhu a odpovědnost a hrdost, Nicméně před několika dny pravil v rozhovoru pro Tachovský deník, že kdyby nebyl prezidentem, byl by spokojeným důchodcem. Prezidentovo okolí se v celku logicky se slovy Petra Pavla až tak moc nestotožňuje. Podle seznam zpráv, nicméně šéfka Pavlovy kampaně Pavla Niederle pohnutky hlavy státu chápe a připomíná, že je v názoru na délku mandátu konzistentní. Absolutní souhlas. Již loni v létě, tedy pár měsíců po uvedení do úřadu, totiž prezident pravil, že jeden mandát stačí. Dost dobře ovšem nechápu následující věty paní Niederle. Myslím, že si málo kdo uvědomuje, jak náročný je výkon úřadu. Pro něj a pro paní Pavlovou je to reálná služba vlasti na víc než plný úvazek. Opravdu si neuvědomuji, oč je náročnost výkonu úřadu pro energii nabitého bývalého profesionálního vojáka, který sám sebe považuje za hrdinu, šéfoval generálnímu štábu a výboru na to vyšší, než tomu bylo v případě jeho předchůdců. A taky si nemyslím, že náročnost rovná se smysluplnost. Jezdit na motorce na státní návštěvu může být náročné, ale nevím, jaký užitek z toho má daňový poplatník. Stejně tak náročné je snažit se uběhnout bez předchozího protažení pár kilometrů v hlavě, člověk si pak může natrhnout sval. Přesně tak, jako se to podařilo prezidentovi, který jinak údajně disponuje kondicí, kterou by mu mohli závidět lidé o dekádu či dvě mladší. Ještě jsem zaregistroval, že prezident předával státní vyznamenání byť na Karlovarském festivalu, odstartoval pražský maraton. A taky přijel na festival do Trutnova, kde se posadil do undergroundovského stanu. Chápu, že pro běžného svého času rigidního komunistu to může být náročné, umění přetvářstky by ovšem mělo být dáno každému agentovi. Prezidentovu účast na ucení památky Milady Horákové a Jana Palacha nekomentuji. Snad jenom tolik, že míra nevkusu a pokrytectví nezná hranic, leč ani to není trestné. Dále se mi v rámci bilancování prvního roku prezidenta Pavla ve funkci vybaví další tři události. V jejich případě nejsem o jejich prospěšnosti pro Českou republiku zdaleka přesvědčen. Na začátku října v belgických brugách pravil, že s tím, jak se bude rozrůstat EU, by měla být zvážena cesta hlasování kvalifikovanou většinou. Česko by sice přišlo o právo veta, což ovšem prezidenta, který prahne po přijetí Ukrajiny do Evropské unie, evidentně netrápí. Na konci listopadu podepsal novelu o snížení valorizace důchodů, na což má právo i muž v rozpuku sil, který odejde na odpočinek v 57 letech. Jako hodně zajímavá se ovšem jeví prezidentova slova, podle kterých by měl jeho rozhodnutí přeskoumat ústavní soud. A do třetice všeho prezidentského v novoročním projevu přišel Petr Pavel s tím, že je čas začít dělat kroky nezbytné k přijetí eura. K tomu prohlásil, že společná měna je logickou budoucností. Podle webu moje Evropa.cz jsou sice téměř tři čtvrtiny lidí v Česku proti euru, což prezidentovi nevadí. Jenom nevím, co to má společného se službou vlasti na více než plný úvazek. Vzhledem k tomu, že podle paní Nidrle je v zápřahu i první dáma, její aktivity by neměly být opomenuty. Zaregistroval jsem, že doprovází manžela na jeho cestách. Někdy vyrazí do světa sama, třeba do Kijeva na summit prvních dam, pořádaný Olenou Zelenskou, který se věnoval stavu duševního zdraví. Přestože se Eva Pavlová, jak uváděla, na summit připravovala, přišel podle jejich slov výpadek paměti – po kterém nebyla schopna několik desítek sekund odpovědět na nekomplikovanou otázku. Poté, co hledala co si v papírech a na anglickou otázku odpověděla česky. Jinak se druhá manželka prezidenta věnuje od 28. října loňského roku na seznamu pořadu s názvem Dáma a švihák a neb nebo čaj. Do jaké míry se jedná o službu vlasti na více než plný úvazek, Nechám na posouzení sledujícím. Kdysi, před nějakým časem, jsem se tu zabýval Milgramovým experimentem. Dost často slýcháváme o jedné vlivné globalistické organizaci, o Aspen Institutu. O této přípravce vůdců, tohle slovo zcela jistě vyvolává u Čechů, ale vůbec uslovanů všeobecně velice nepříjemné asociace tak tahle přípravka vůdců vyškolila po světě spousty lidí, kteří neváhají, použili ten správný výraz, zradit a zaprodat svůj národ globalistickým šmejdům. Řeknete si, co to má spolu společného? Hned vysvětlím. Jméno této veskrze odpudivé organizace se začalo zase skloňovat ve všech pádech poté, co skončila kancelářka státního prezidenta Vohralíková a šéfem prezidentské kanceláře se stane v půlce února Milan Vašina, výkonný ředitel Aspen Institutu pro střední Evropu. Vašina v institutu sedí s Pavlovým poradcem a přítelem po boku kolářem – ten působí zase dlouhá léta v mezinárodním poradním sboru. Nový kancler se zná i s prezidentem, který v Aspen institutu řečnil. Spolupracovali spolu i před jeho zvolením na hrad. Navíc Vašina přispěl hlavě státu půl milionem korun na kampaň a tím pádem nechyběl ani na její inauguraci. Navíc se podílel mimo jiné na digitalizaci Česka v týmu pirátského ministra Ivana Bartoše. Výsledky té digitalizace jistě znáte. Jen krátce se podívejme na jména těch, kteří jsou absolventi tohoto ničemného spolku, ale skutečně krátce, protože ten seznam je pomalu tak dlouhý jako telefonní seznam. Pominuli balkánskou řeznici Madeleine Albrightovou, pak jsou jejími členy státní prezident Petr Pavel, předsedkyně sněmovny MPA, tedy Markéta Pekarová-Adamová, Vít Rakušan, Jan Farský, člen Evropského parlamentu za ODS Jan Zahradil, samozvaná Krasavice Danuše Nerudová, ředitel České televize Petr Dvořák, vrchní státní zástupkyně Lenka Bradáčová, skvělý Pražák Zdeněk Hřib, Jan Lipavský, bývalý guvernér Centrální banky Zdeněk Tuma a současný Aleš Michl. To by snad pro obrázek stačilo, jenže za pozornost stojí i některá další jména, která jisto jistě vyvolají překvapení, tedy jistě ne u emismetany, ale u jmen jako jsou snowboardistka Eva Samková, lezec Adam Ondra či nespochybnitelně skvělý básník Radek Banga. Ale zpět k Milgramovu experimentu. Jana Bobošíková ve svém pořadu, aby bylo jasno, který si můžete pustit na YouTube, se těmi aspénáky zabývá a mimo jiné do toho pořadu zařadila zážitky jedné z absolventek tohoto vůcovského programu. Doufám, že se paní Jana Bobošíková na mě nebude zlobit, když tento tříminutový úryvek zde pustím. Ostatně vřele každému doporučuji si tento díl, aby bylo jasno, Jany Bobošíkové vyhledat a pustit. Těch 14 minut stojí za to. A teď ta ukázka. Jedna z absolventek vůdcovského programu se o své zážitky podělila v denníku Referendum. Poslechněte si. Právě téma vůdcovství otevřelo celý program v debatě s názvem Leadership, Privilege or Responsibility. Účastníci se vyjadřovali k tomu, kdo je to lídr, jaké má mít vlastnosti a jakému naopak škodí. Mezi diskutujícími panoval konsensus. Mělo by jít o člověka s velkou odpovědností, disciplinovaného, který umí pracovat sám se sebou a rovněž s ostatními. Takovýto člověk to skutečně nemá jednoduché. Musí totiž umět určit, co je dobré pro ostatní, neboť on je ten bystrý a obdařený takovými schopnostmi, které jsou teprve podmínkou pravého vůdcovství. Všechny podobné debaty jsou založeny na prosté víře, že někteří lidé dokáží lépe určit, co je dobré pro ostatní. Autorka, účastnice školení, také popisovala, že důležitou součástí debaty byla ukázka tzv. Milgramova experimentu. Poslechněte si, v čem experiment spočíval. Jeho účelem je odhalit, jak moc lidé spoléhají na autority, jak důsledně je poslouchají a zda jsou nakonec z vůle autority schopni i zabít. Sečteno a podtrženo, v experimentu se testovala lidská poslušnost. Probandy bandy zkoušeli znalosti člověka ve vedlejší místnosti. Podle instrukcí měli člověka ve vedlejší místnosti potrestat elektrickým šokem při každé jeho špatné odpovědi. Nevěděli přitom, že testovanými jsou v rámci experimentu ve skutečnosti oni a že ve vedlejší místnosti nikdo elektrické šoky nedostává. Podle instrukcí zadávaných profesorem v bílém plášti měly probandy navyšovat intenzitu elektrického šoku při každé další špatné odpovědi domněle testovaného člověka. Z vedlejší místnosti se v některých případech ozývaly i stupňující se výkřiky bolesti. Většina probandů pokračovala podle instrukcí autority i poté, co zvuky z vedlejší místnosti zcela ustaly. V následné debatě mimo jiné zaznělo, že právě my musíme být těmi, kteří budou roli autorit zastávat. Mimochodem tohoto ročníku, který autorka detailně popsala, se jako mladý vůdce účastnil například slavný marketér Alexandr Brown, dříve spolutvůrce kampaně Hnutí Ano, současný guvernér České národní banky Aleš Michl nebo pozdější dvojnásobný ministr zdravotnictví za Hnutí Ano a dnes český velvyslanec ve Finsku Adam Vojtěch. Tak co myslíte? Jde o výmysly konspirátorů nebo má Aspen Institut na českou politiku reálný vliv? Tak co? Má ještě někdo pochybnosti o tom, co je ten Aspen Institut za spolek a co jsou jeho absolventi zač? A tohle prosím ovládá Českou republiku, potažmo její občany. Ve světle toho je na místě otázka, je vůbec Česká republika ještě místo k žití? Na závěr dnešního monitoru jsem si nechal komentář Štěpána Chába, který nám vysvětlí, jak chytit digitální syfilis. A tak se nám na ministerstvech pochlapili a ženou republiku přes retardéry nejen do 21., ale rovnou do 22. století. Chystá se novota. Žádanky k lékařům postupně už jen digitálně a jen na chytrý telefon, i přes příslip, že pro staroušky tu bude možnost tisku. Jen nám časem dojdou tiskárny a ochota doktorů se tiskem zabývat, případně za příplatek. A kdo chytrý telefon nemá, ať nakoukne do ústavy, tam se to píše. Každý povinně chytrý telefon a když to tam nenajde, koho to zajímá? Nikoho. Chceme být mistr světa a moleta? Chceme. A u toho se na oběti nehledí. Dinosaury pohřbíme dřív, než stihnou zahynout pod meteoritem nové doby. Jsem nadšenec do hloupého mobilního telefonu. Umí volat, umí psát SMS a když se hodně snažím, tak v jeho útrobách najdu i hada. Pro mladší generaci to je taková hra, kde had žere kostičky. No, no, já, no, já to nevymyslel. Oceňuju, že chytrý telefon umí fotit, dalšího funkce jsou trochu vošajstlich. A pro mé nedovyvinuté chlopně digitalizovaného člověka ne nepochopitelné, ale spíše odpudivé. Ten pocit šmíráka v kapse mi prostě nedovolí pokročit o krok dál. Mám na to právo? Rozhodně, není zákona, který by mi poroučil digitalizovat svou existenci. Můj tchán, to je vůbec kabelňák jako stvořený pro to české 22. století. Ten nemá jen chytý telefon. On nemá ani hloupý telefon, spokojí se s pevnou linkou. A kdo se nedovolá, když tchán zrovna uhání kolem telefonu, ten má prostě smůlu. Když se mu před pár dny seznamoval s novotou o techničáku k autu, který by měl mít v chytém telefonu, velmi kriticky se zadíval na telefonní přístroj pevné linky, pokrčil rameny a šel si po svých. Je mu 63, je chabrus na kolena, do práce už nemůže. Sedřel se za život dost. To jen pro tu naši další dimenzi českého 22. století, kdy se bude chodit, no chodit spíš plazit do důchodu, někdy kolem sedmdesátky, a bude se tomu říkat Jurečková důchodová reforma. Jen nevím, jak to celé dopadne. Ano, ty dinosaury bez chytých telefonů nejspíš zavřeme někam na vypolstrované oddělení blázince a necháme je v jejich šílenství v poklidu skonat. Zabíjám si místo u okna a práci nástěnkáře. Ale když se ohlédnu nad nedávným průšvihem s e-občankami, tak jsem trochu skeptický. Zavedla se vlastně v celkem jednoduchá forma jakési digitalizace a v tu chvíli selhalo několik dalších, jako je e-recept. Ten chválím, funguje i pro nás blbouny s pravěkými telefony. Tchán krčí rameny a odchází okopávat záhonek. Přitom e-občanka je proti propojení všech zdravotních karet a žádanek ke specialistům jednoduchá práce se štípačkami v ruce. Už jen to, že se musí synchronizovat celý počítačový systém ve zdravotnictví. Stát není komerční prostředí, na něj lze uplatňovat jen Murphyho zákony, kdy, když něco padnout může, tak to rozhodně padne. A když nám u zavádění e-občanek padly e-recepty, nemůže se stát, že při zavádění e-žádanek a e-lékařských karet vybuchne temelín. Dobrá, přeháním, přeháním, ale dukovany by mohli, ne? Žerty stanou. Mám vedle dvou mláděcích synů i dva starší syny. Taková pometla, která ztratí i to, co nemají. Už jsem jim koupil třikrát chytrý telefon. Chtěli ho, kdo jsem, abych jim šmíráka vyvolávajícího závislosti zakazoval? I pořídil jsem jim pevní. Ne, paní předsedkyně, nebyl to iPhone, na ten já nemám. Žiju v České republice pod vaším vedením. Do měsíce byl ztracený. Pořídil se mu počase druhý. Zase nic, paní předsedkyně, zase jim spadla do klína nějaká čínská nápodoba. Za pár týdnů byl v prachu. Ztratili ho. Neprodali fakt, ztratili, oni jsou takoví. Po velkém přemlouvání a dlouhém váhání jsem zakoupil třetí chytrý telefon. Paní předsedkyně, nepohrdejte mnou, zase to nebyl iPhone. Za dva měsíce jsem se po něm ptal, není. Jistě ne každý je jako tamá pometla, ale ztratit se to chyté šmírovací zařízení může i šampionovi. Co až se mu někdo prolomí přes heslo 1234 nebo 4321, nevím, lepší hesla nejsou. Bude se pak ta v minulosti prodělaná a nedoléčená syfilída oběti probírat na veřejném prostranství? Upřímně, nevěřím tomu, že všichni, kteří si takové věci natahají do telefonů, dokážou svá data i řádně ochránit. A kolik přijde zhrzených duší o spokojenou existenci, když jim na výletě v Kokoříně někdo z kapsy vytáhne telefon a na jeho e-občanku si vypůjčí dost peněz na pohodlný měsíc pobytu na Kanářských ostrovech, když součástí telefonní výbavy bude vedle dokladu i úředně potvrzený podpis? Myslí na to stát, když je takový her předběhnout všechny okolo? Jaká je bezpečnost? A dá se jí věřit? Právě při zavádění e-občanky začala kolabovat celá slavná digitalizace. Kolik nekompetentnosti v tom musí být, když jim to začalo tak elegantně padat? A dá se takové snad až organizované nekompetentnosti svěřit bezpečnost systému? Ale vraťme se k dinosauří rodové linii těch, kteří ve 20 let staré Noky stále vidí svou budoucnost. Mohli by ministři představit jmenovitě alespoň popravčí četu, abychom měli k té naší digitální smrti trochu osobní vztah? Vize budoucnosti z pohledu dinosaura nevypadá růžově. Virtuální technologie vedoucí k digitální společnosti jsou rozhodně zajímavý vývoj lidstva, ale měli bychom trochu uvážlivě postát a zamyslet se nad tím, jestli se neřítíme do neštěstí. Zrovna včera jsem se hrabal v útrobách Facebooku. Zejď Facebooku se mi začala automaticky aktualizovat. Je to neskutečně rozčilující. Něco se tam dočtu, chci si to ověřit, zaskočím na web, vrátím se na Facebook a ten bebech se začne aktualizovat. Tedy původní příspěvek zmizí v hladové tlamě nebytí. Jak to vypnout jsem nenašel. Pokud někdo ví, hlásím se jako dobrovolník na příjem rady. Za to jsem našel nabídku generativní umělé inteligence vložené přímo do funkcí Facebooku. Mám to povolit? A jsem snad blázen. Lidé většinou příliš nechrání své soukromí, a to ve spojení s divokou digitalizací a zmáhajícími se technologiemi umělé inteligence přináší jistým způsobem kuriózní možnost budoucnosti, kdy budeme jako ta telátka na jatkách. Matrixové dojné kravičky, s kterými bude orat vyšší umělá inteligence. Ta vidí celek a je vedena. Řízena. Ono těch umělých inteligencí vzniká po vícero a ne každá to bude myslet s člověkem z nepřátelského tábora dobře. Před vzdutím umělé inteligence varoval například Stephen Hawking. Předáme ji českým skokem do 22. století krmení. Jsem si tím dokonale jistý a spolu s Hawkingem říkám, je to nebezpečné. Nebezpečné víc, než si umíme představit. Něco tak úsměvného, jako je bezpečnostní opatření u české digitalizace, má potenciál udělat z prostoru České republiky výstavní digitální láger. Už jen proto, že v jakémsi svém prévu náš skvostný premiér pravil, že bychom se neměli stát jen křižovatkou Evropy, ale průkopníky ve vývoji umělé inteligence. Na tom je vidět, jak dokonale je naše politická chunta mimo mísu. I když možná v premiérově vyjádření vidím zrnko jisté promyšlenosti. Kdyby vznikla čistě česká umělá inteligence, selže na tom světě úplně všechno, včetně cirkulace vzduchu. Začínám na mého tchána koukat jako na vizionáře. Ona ta pevná linka. Tam má něco do sebe. Tak tedy hezky do k přijetí do digitálního lágru, kde bude každý pod dokonalým dohledem. Transparentnost, to je to slovo, s kterým se současná vláda také prokousala do strakovky. Jen nedodala, že transparentností myslí vysvědčení občana do naha. Digitálně obnažit a předhodit psům. Opatrně s tou digitalizací, aby se nám nezměnila na ostnatý drát. A to je pro dnešek úplně vše. Od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se loučí a na setkání v pondělí ovšem dáli Bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Naschledanou.